Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Half-Life 2. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Červy. Dr. Freeman, since you shut off the suppressor and open the gate, we can really move people through now. Combine's gonna feel the squeeze. We dropped a crate of rockets coming across the plaza. If you can make it there, you should have everything you need to take down these striders. Aha, takže teď půjdou zničit. Hey, everybody, follow Freeman. Well, Gordon Freeman, and about time, too. Hele, hoši, za mnou rozhodně nechoďte. Geniálně. A. Samo nechce dolů. Thank you.
tři rakety, které musím nějak dobře trefit. Není možné, perfekto. Co to ještě máme? Každopádně strajdři jsou dole. Tam se nedostanu. Tady to šisipu. Tady jsou rakety. To ti zajebalo. Toto je... To spadlo. Tak si mi otevřeli dveře a medkit. Hezky. Kolik těch striderů bude ještě? Další to mám za sebou, to je pěkné. To bylo? Že by? Konečně? Co? To znělo, jak kdyby přicházel zase nějaký pižl na nohy. Je.
Já doufám, že se tam vychcípali zmrdí. No, vypadá to, že... Jo? Asi. Hurá. No, konečně, ty vole. To ti zamrdalo. Hovadiny poletující. Uhni. Kama zas co? Travný.
Já jsem zase spadl. Život je dobrý. Что? Упсик. Прочитался, окей. Доктор Фриман, there's a mess out there. This close to the Citadel, they've turned the streets over to Striders. I think we can push them back if we can just get to high ground. We're almost to the Citadel wall, Doc. I don't know how the hell we're gonna breach it, but you made it this far. I'm sure you'll think of something. No. We have to get to the horse. Se nebylo úplně nejlepší. A teď tady počkej, než... Teď tady počkej, než od to přejde. Než na nás zapomene. Byl se. On zapomene. Nejspíš možná zales. To je kunda. Už zapomněl? Už. Ježíš, nestřílej na něho, blbe. Sam.
si mi všiml, že brák jeden. A. Sakra, co to chceš? Brakovnice nic, samozřejmě. Hezky pěkně. Asi dobré se s nima nesrat, no prostě to rašel. Zlové jedni. Je tu něco vůbec zajímavého dole? Ne. Doslova, ne. Chce, že jeden z těch mojich nám vadí. Wait for me, Dr. Freeman.
Take this med kit. No, super. Wait for me. Super. Absolutní pecka, že mi odpálili prdel někam do všech čertů. Kde někde se schovávat? Ne. Hezky pěkně, no. Dole. Tak pojď ti zjedu do druhá.
kde je zas? Má to šije. Se to schovává za barákem v Sevině 1. Giant killer. Tak a čím jen Giant killer domčen, super, no a teď už můžu vypadnout někam do prdele odsud. Jdete ke koni? Kde je kůň? No. Někdo řekne, kde je ten šemík? I'm coming with you. Co není potřeba? Kterýma se snažím vypadnout. Alex wouldn't want him getting any deeper in trouble, but
Hell, you try stopping him. Hey, dog! Not there! You can't get through that way! Well, I'll be damned. I think he wants you to go through, Gordon. You'd better hurry. Woohoo! And if you see Dr. Breed, tell him I said... Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.